fakt úplně teplo. Tak už to není brda. Tak. Zkuste si do toho sednout zase. Takže teď to stojí. No, tak teď to stojí. Tak. Že ta páka je směrem dolů, že? Jo, jedu. No, když to zvednete. Ty vole. To je prdel. La la la. No, to je solidní. Tak. No a když ji teďka budete tlačit nahoru, což bude blbě, že musíme přeprat to lano, tak jako pojedete. Pojedete to spůle. No, jede to spůle. Já vám můžu kus toho lana vytáhnout, že vám to šlo líp a pak vám hodit domů. To neznělo moc pozitivně. Ne, ale vy to zvládnete. Tak odpojuju. Jako přicházím o slova. Ovládejte tu páčku tou pravou rukou. Tak, přesně. Když tak si můžete, tou levou rukou. Tak to lano prostě održet, ono vám to pak pojede líp. To pomoct tomu. Tak momentálně se nemůžu soustředit vůbec. No, to přetlačíte. Adam ten styl měl, jak byl ve stresu, no, tak to moc... On tam lezl ve stresu. Jirka, no, byl dost ve stresu, chudá. Právě mu to fakt skoro nejelo. No, protože... Ale je ti to dobré. Tak to jde dobře, jo, vidíte, že to je... Nevrátí. To je skoro dole. To je pozitivní motivace. A jak to sážete? Sara měla ten jiný útěk. A Sara vie zlaňovať. No? Nekoukej dole, nekoukej dole. Jdem na to. To je všechno stejné. Nechcete stejné. No, teďka to je parádní. Úsměv od ucha k uchu a pohodovej cestu. No jasně, už to akceleruje. Bomba. To jede úplně bez problémů. Pak je to na začátek, tam začátek. Takže to ono. A čili dá fotografie. Jo, to je krásný, tak co je to? Jo, dobrý, super. To je hezký. To bys udělat všechny takhle. No, jsem udělal Sáru a Jiřáka. No super. Dobrý, ale tohle to pak musím vystavit. Super, ideš. Uráž, že věci vládá.